Dobrý večer, vážení diváci. Dnes máme úterý 31. července a já vás vítám tady z televizního studia Saska u našeho pravidelného losování sázkové hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 35. 12. 64. 63. 68. 44. 6. 43. 49. 54. 18. 57, 26, 80, 67, 73, 56, 13, 48 a číslo 7. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. Sedm, devět, tři, devět, pět a dva. 31. července byla tažena tato čísla. 6, 7, 12, 13, 18, 26, královské číslo 35, 43, 44, 48, 49, 54, 56, 57, 63, 64, 67, 68, 73 a 80. Šance milion 793, 952. Pokud jste, vážení diváci, vyhráli, pak vám blahopřeji a věřte, že i vaše sny se mohou splnit. Hezký večer.